Tak jo lidi, vítám vás u dalšího let's play na hru Gothic 2. V minulém partu jsme zavítali do Onarovy farmy a v dnešním partu tu zůstaneme a možná i zavítáme konečně do trestanecké kolonie, takže se určitě těšte, protože se vrátíme domů. Jak pěkné vrátit se domů. Už jsme tam dlouho nebyli, docela tam bude nepořádek. Uvidíte sami, tak jo. Takže nevím kam jdu, ale tohle je Adanosova svatyně. Protože jak si už žoldáci nepatří k mágům vody, tak si tady asi udělali svoji svatyni, protože jim už chybí Adanos a nikdo už jeho neuctívá, takže mají svoji svatyni bez mágů vody. A my jdeme úkoly, dělat úkoly nějaké tady na farmě. Ale jaké, protože na této farmě tady moc úkolů nenajdeme. Protože většinou jsou úkoly, které souvisí s tím, že se připojíte právě k této komunitě. Jenomže my už jsme se k jiné komunitě připojili, a to k domobraně, takže jelikož jsme domobranci, tak nedostaneme úkoly. Takže nevím, co to fakt budeme dělat. Nevím, ale můžeme si pokecat se starým známým Wolfem, kterého známe už z kolonie. Co tady chceš? Ten nám právě vyrobil zbroj z důlního červa. Tak. A potom je tamhle ten chlap, který nás tam včera zmlátil. To bylo docela nemilý, to bylo nemilý. Tady je Raul, ten se mě už na něco ptal, ale mu jsem ani neodpovídal. Rod, Mr. Rod. Jsem dost silný, tak pozor na mě. To by nás tady zase nezmlátil. Tak jo. Sadíme se, že zvládneme jeho meč. Ty koukej, jak jsem silný. Jo, my jsme dostali penízky. Necháme si tu zbraň nebo ne? Necháme si zbraň. Ale, tady máš. Here you are. Oh, takový menší úkol uníst rodův meč. Velmi, velmi malý úkol. Yeah. Jdeme se najíst, tohle je hospoda, nebo jídelna, nevím, co to je. No, mám hlad asi, co bych dělal v kuchyni? I'm hungry. We don't serve militiamen here. No dovol, já jsem slušný člen domobrany. Jak to, že mě tady nedáte jídlo? S váma nemluvím, musím být uražený. Nemusíte na mě takhle všichni čumět. Teplouši. S váma nebudu. Počkejte, stejně vás tady nechám. Na tomhle ostrově tady schníte. Si odpluju. Tak jo, moc úkolů tady, jak vidíte, moc, ale vůbec není. Takže tě se zeptáme pasáčka, protože tady, v takovém malinkém táboře, se ten malinký tábor obsadila banda vlků a my máme nic jiného než zabít. A tady ten chlápek, Pepe, nebojte, nedělá pici, není z mafie. Můžu si koupit ovce, a čemu by mě byla ovce, jako? Je tady něco nebezpečného? Fuck, strašně zajímavý. Co když ty vlky zabiju? Jsou čtyři, tak jo, jdeme na ně. Ale pozor, víte jak to dopadlo s vlkama, tak tady se to musím uložit. Jo, není na dobrou práci pro žoldáky. Tady jsou vlci, jsou čtyři. A doufám, že jsou to jen obyčejný mláďata. Tak pojď. Já čekám. Ty ne všichni! Ty jsi odolný. Tak počkej, já vás všechny stínu. Mami, pomoc! Ne, oni mě udulají, dokud se někam nevylezu, neschovám. To je pozdě. Umřu takhle mlád, píči neví, toť otázka, já tady se schovám, rychle, skákej, dělej něco, já se chcípnu a teď mě sežerou mě zaživa, ne, bože.
Jak jste viděli, smečka vlků nás sežrala zaživa. Takže k ním nebudu chodit. Trucu. Ještě nejsem zas tak dobrý, protože jak já to takhle flákám, nic nedělám. Hned jsem se stal domobráncem, tak lidi, je to blbý. Dělejte úkoly, vyražte někam, sbírejte všechno, dělejte všechno a nebuďte hned něco. Je to blbý. Budu teď mimo taky natáčení někam chodit, abych nasbíral nějaký ty zkušenosti. Takže jinak, ještě jednou říkám, nebuďte hned, přidejte se k frakci, ale pozdějc. Nejdřív si tak trošku tou hlavou, tou kebulí projděte, ke komu se tak přidám. Nažer se. Tak jo, tady ten nám dá takový malinký úkol, aby jsme s ním šli lovit. What do you do? Vidíte tu věž tamhle? Tak v té žijou banditi. A víte co? Teď se tam vypravíme, hned co nám dáte len ten takový malý úkol. Protože tady je hnízdo, jak si ty potvory jmenujou? Takový kusadla mají. A jsem to, mě se to teď vyto, jak jsem dlouho na Gothic 2 nehrál. No, polní škůdce, jo. No tak právě tamhle je hnízdo polní škůdců. A ten nám nabídl, pokud mu pomůžeme právě to hnízdo vyčistit, tak nám dá 50 zlatých. Takže jdeme čistit hnízdo. Stříkneme tam nějakou tu vonou vůni a už to bude vyčištěný. Tak ne, necháme jeho, až bude hezky bojovat. Stačí jít za ním. On bude střílet. Pal, jeden. Tak, a jdeme dál. Já si to tady začnu takhle seberu, jako, nenech se rušit. Hezky, tak ten byl můj. Tak, sebereme šípy a protože hodně lidí už tady zařvalo, jak vidíte, je tady dost koster a tam jich bude ještě jít. Ten se neumí trefit. Umí. Sakra. Tak nic. Tady si to savenu, protože teď bude taková malinká podlá věc, kterou on udělá. Takže ji uvidíte a možná... Vraťme se. Penízky naval. Wait a minute. Netrefil. Jo, a to máš za to. Příště nebudeš... Primitivní sekera. Ale já si chci z ní vzít ty věci, co? No, už jsem myslel. Tak jo, vezmem to, co nám dluží. Sice nám dlužil 50, ale 50 nemá, protože je dost chudej na to, aby nám něco platil. Vezmeme si vývar, který měl aspoň u sebe. Vezmeme si měšec. Máme 558, což je docela fajné. K tomuhle luku potřebujeme 10 obratností. A vezmeme ty věci, které se válejí tady. To jsou ty lovci, který byli předtím. Jasný, když jsem jim nepomohl já, tak asi takhle dopadli. Vezmem. A tady máte speciální lektvar. Teď nevím, co vám přidá, ale bude to natrvalo. Takže buď to bude obratnost, mana, anebo síla. Budu konce zlatý prsten, co s ním budu dělat. Tak kde je ten lektvar? Kde jsi? Tady. Plus 5 k obratnosti. A už na pořád budete mít. A... Tak, zlato, prostě zlata tady je dost a je to zbytečný to sbírat. A hub tady je dost a dalších věcí tady je dost, prostě otroků chleba. Takže jak to tak vypadá, tak zbytek tohle pár, co strávíme na téhle farmě, ale to je jedno. No to k tomu půjdu, tam tudy já určitě nepůjdu. Tak jo. Udělali jsme asi 2 úkoly. Tak tam tudy určitě taky nepůjdu. Nechte mi pokoj. Musíme nějak obejít, protože jak vidíte, jich tady docela hodně. A jelikož jsem takový nováček, takový zelenáč, greenhorn, takže si na ně nemůžu takhle dovolit. To bych hned si mohl vykopat vlastní hrob, takže takhle ne, takhle to nefunguje.
Takže jdeme do té pevnosti. Pevnosti v úvozovkách, protože to je taková jedna věž. Vlastně dvě věži. Hop, tamhle je lovec. Zatím byste taky mohli skočit za mistrem lovcem. Od něj dostaneme takový úkol, malinký úkol, kde máme za úkol najít nějaké věci. Protože má hlad, tak lovec loví přes den, potom zase chrápe, potom zase loví, tak nemá čas hledat nějaký to mlíko a takovýhle věci. Tak mu máme za úkol přinést nějaký mlíko, sýr a takovýhle, nevím, nějaký kravý výrobky. Tak jo, tady je stráž u mostu a ten nás pustí, pokud řekneme vůdce tohoto tábora. A my, jelikož už jsme, už před Xardasou, nekrákej, před Xardasou věží, dozvěděli se o toho bandity, jak se jmenuje, takže mu to řekneme. Takže je tady Diego, Dexter a Lee. Lee to není, Diego to není a je to Dexter. Dexter. Well, I get, you get two, so take it. Tak jo. Je to Dexter, takže jdem za Dexterem. Vidíte, banditi a nic nám nedělají, i když jsme vlastně šlápli do vosního hnízda, protože na nás mají nejvíc padeno. A tady je Dexter, vidíte, má i oděv stína. Někdo moc mluvil. Jasně. 1000 zlatých za moji hlavu. Tak to je docela slušný. To bych se sám sebe udal teda. Kde toho chlápka najdu? To je mě docela zajímalo. A co hodláš teď dělat? Jo, ale ty jsi nám odtamtud všechny dostal, proto ti dám ještě jednu šanci. Zmiz, vypař se, udělej se neviditelným. Vlastně, vezmem si Harryho Pottera, neviditelný plášť a budem neviditelný. Já, tak jo. Takže teď už se za ně nemůžeme vrátit, protože kdyby jsme ho ještě jednou oslovili, tak se do nás pustí a všechna ta jeho cháska, co jsou tady. Takže by to bylo docela nebezpečné. Velmi nebezpečné. Tak jo. Skočíme tady. A tady na té věži nahoře, pokud byste měli Datarix, tak je tam takový vzácný luk i se šípama. Ale jelikož Datarix nemáme, vezmeme zlepkoštěp. Ale furt máme lepší zbraň, Jelikož datarisk nemáme, tak tu zbraň tam ani nebýt nebudem. Je, schody dolů! Tak jo, co budem dělat teď? Že bys nešli do kolonie? Ale to se mně nelíbí, Já mám nápad, víte co? Nějak se tak vylepším, budu chodit sám mimo let's play a až budu aspoň nějak relativně silnější, tak uvidíte další pár, který už začne před bránou do trestanecké kolonie. A tam bysme tak začali, ale pozor, ještě to nebudu ukančovat, to by bylo zbytečný. Máme někde 12 minut a to by bylo pěkně zbytečný, takže teďka bysme zavítali. Kam bysme zavítali? Jelikož nevím, jak, kam bysme zavítali, tak to asi ukončím, ne? Zavítáme do města. Jo, a cestou z do města jsem narazil na tuhle chásku, Akilova farma. A žoldáci, kteří mu vyhrožují. A jelikož... Co zeptáme, co se děje? On řekne, že nemá žádný problém, ať jdu domů a takové věci. Takže se zeptáte jeho ženy, Katy. A my máme za úkol přinést pomoc, takže buď to se do nich pustíte, což na začátku zrovna není dobrý nápad, takže nedoporučuji. A nebo přivoláte pomoc dalšího domoobránce. Takže jelikož domoobránci nejsou daleko, protože jsou ve městě, takže normálně půjdete před bránu města a hned před bránu města je domoobránce, který už se nás najednou na něco ptal, jestli jsme z farmy nebo z města, a tomu řeknete, že tamhle poblíž tamhle tý farmy, v tamhle tý farmě jsou žoldáci a chtějí vmítný, takže kdyby jsme náhodou jim nenakopali ty jejich žoldácky zadky, takže půjde s váma a tak to asi tak bude, takže já to přeskočím, protože kdybych tam došel, tak bych tam taky... Nebo už tam budu, nebudu tam.
Tak jo, to je on. A jmenuje se Mika. Řeknete mu, že jsou poblíž žoldáci. What's up, many things? I bet you... Just as soon I am merely, but you know, 10 gold. Tady máš 10 zlatých. A teď tam pomůže. Potřebuji tvou pomoc. Zautoci mi na mě příšery, pro nás jsou jedině bandité. Pojď za mnou. Tak jo, jdeme za ním. Oh, pozor, myslím, domobranská patrola, pozor na nás. Oh, i když má možná lepší meč než já. Si ho vezmu, jestli ho zabiju. To je můj druh ve zbrani. Budu ho chránit svým životem. Co děláš? Kam jdeš? Kam jdeš? Do ní! Řeši! Bij! Do ní! Dej! A co teď? Hop! Jo, půjdem příkopem. Kanálem. Městka. Co chceš? Ale já nechci nic. Tak běž dál, běž dál, běž dál. Já chci vzít tu kytičku. Chci si vzít tu kytičku. Sakra. Počkej na mě. Hele. Miko. Milko, no, jak se jmenuješ? Počkej na mě, no, běžíme. Jestli ne tým přece, tak na mě musíš počkat. Když už jsem se k tý domobráně přidal. Než on tam dojde, to bude taky trvat. Jelikož možná budu mít na konci tohoto měsíce Assassin's Creed 4 Black Flag, tak bych mohl natočit Let's Play. Takže přemýšlím. Takže když tak pište v komentářů, kdybyste chtěli. A jelikož je pravděpodobný, že ho budu mít, takže bude asi pravděpodobný, že natočím Let's Play, takže je to hra, na kterou se pěkně těším. Takže určitě pište do komentářů, budu rád. Budu rád za vaše názory. Tak jo, jdeme na ty žoldáky. Sleduju, jak se to dělá. A jak se to dělá? Jo, na ně. Jo, takhle se to dělá. Ustupovat, tak jo. Jasně. Ne, počkejte. Ne, do mě ne, do mě ne, do mě ne. Řeš, to je. Počkej, ten je můj. Pardon, pardon, to jsem nechtěl. Jo, dejte mu. Dejte mu, já ho tady zatím oberu. Dejte mu, řešte ho. Řešte ho. Počkej, ten je můj. Jasně, ne. Jasně, dobrý, ale on mě sebere tu zbraň, co tam leží. Co za kolik trochu zlata, tady jsem ti pomohl. Tak, to si vezmu a tohle si vezmu. Děkuji. Jsi v pořádku? Yes, I'm fine. Potřebuji něco k jídlu. Jasně. Tak jo, pomohli jsme této farmě před útoky. Angarda? A? Jasně, tak už jdi, už stejně nepotřebu. A Alvareze, tak jo. Tak tady bych to asi tak ukončil a v příštím partu před branami kolonie. Nazdar.